Ahoj lidičky, dneska to bude natáčení na legového nože, takže můžeme jít na to. Potřebujete jednu tady k tuhletu trojku z Lego Technik, dvě takové, druhá, dva takové ty ťuplíky a jeden tady ten. Dvě dvanáctky, jednu jedenáctku a teď můžeme jít na to. Vezmete tenhle ten ťuplík, vezmete takhle, aby to dlouhé bylo nahoru, zase tak a tak. Vezmete jednu tu dvanáctku, připojíte ji tak, druhou tu dvanáctku, připojíte ji takhle, jednu tu jedenáctku, byla z toho dvanáctka, ale já jsem si to udělal, aby se mi to moc nehýbalo, tak jsem si urval dva ťupliky. Tak z toho mám teď buď desítku nebo jedenáctku, nevím. A připnete to takhle. Takhle by vám to nějak mělo vypadat. A vezmete tohle a napojíte to. A máte z toho jak by takovej Butterfly Night nůž. Tak. Takže já se s váma loučím pro dnešní video. Tak, ahoj!